Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je pan doktor Marek Obertel a zároveň velitel Národní domobrany. Pane doktore, já vám přeji dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím a momentálně opět z první linie, protože jsem zase nestihl dojet domů, takže vás zdravím z první linie boje proti koronaviru. Takže to je takový... To znamená z nějakého prostoru záchranné služby. Přesně tak. Tak vy jste říkal krásně, že jste v první linii, ano, vy jste v první linii. Pane doktore, jak se díváte na ten virus a na tu pandemii? Protože i do dnešní doby, do dnešního dne, i přes ty 10 000 mrtvých, tak panují různě na internetu, ale i mezi politiky, a dokonce v některých státech, jako ve Švédsku, názory, že to není až tak smrtelné, že ta smrtnost je asi tak na úrovni chřipky a že ty opatření vlády, která jsou přijatá, takže jsou v podstatě zbytečná. Tak kdybyste mohl pohovořit, jak to vidíte vy z té první linie? No, těch aspektů samozřejmě, na základě kterých je tady tu věc možno posoudit, je spousta. Já jako už v úvodu teďka řeknu, že samozřejmě toto porovnávání je velice, velice ošemetná záležitost, protože tady samozřejmě hraje roli spousta faktorů. A já bych dokonce řekl, že existují takové základní tři přístupy v podstatě k tomu, jak reagovat vlastně na tu pandemii, a to hodně vstupuje právě do toho finálního výsledku, jak to dopadne, protože první druh reakce je takový ten, jak se říká čínský, totální protiútok, který je samozřejmě, to je něco, co si vůbec neumíme v naší zemi prostě představit. A tam se zdá, že prostě to ložisko je vlastně uhašeno, když to tak řeknu. Druhým přístupem potom je to, co dělá vlastně naše vláda. To bych nazval prostě takovým pragmatickým jednáním, které se snaží nějak reagovat prostě na to, co se děje, a způsobem, jakým reagovat může. Já jsem teda toto chtěl si nechat až do třetí části, ale když už jsme to takhle rozjeli, tak já to tady zmíním, protože tady je otázka, my žijeme v takzvané demokratické společnosti, že jo? To je prostě něco, co asi 30 let opěvujeme a chválíme a říkám, že to je to nejdůležitější, co nás mohlo potkat. No ano, z jedné strany ano, ale z druhé strany my už dneska zažíváme ty neduhy té demokracie, plnými doušky si jich užíváme prostě, a toto vlastně je ten přístup k tomu koronaviru je vlastně také jejich důsledkem. Ono těch důsledků je moře, jako to si neumíme vůbec představit, k čemu všemu nás v podstatě teďka v rámci té demokracie a věcí, jako je epidemie koronaviru, k čemu všemu nás postupně donutí. No, ale tady samozřejmě si musíme položit otázku, jestli ta naše vláda mohla nějakým způsobem reagovat třeba čínsky. No, v žádném případě nemohla, protože spousta kritiků říkala naopak, třeba proti v opozici, na co se ptáte, proč nereagovali dříve? No prostě nemohli. Já si neumím představit, že by profesor Prymula třeba vyhlásil taková opatření, jaká vyhlásil, a to pořád nejsou ta čínská, že jo? Ale kdyby taková opatření vyhlásil o 2, o 3 týdny dříve, tak bych to přirovnal k situaci, jako kdybyste, no tak vy možná ještě, ale kdyby prostě nějaký sluníčkář prostě daroval svoji přítelkyni k Vánocům krabici respirátoru, jo, tak by mu, jako myslím k loňským Vánocům 2019, a to víme, co už se dělo ve světě, ano, tak ona by mu řekla, no ty se zbláznil, že jo. No a kdyby jí tu krabici těch respirátorů daroval dnes, tak by mu možná docela poděkovala. A stejně tak to bylo s tou vládou. Kdyby prostě profesor Prymula vyhlásil prostě ty opatření o 3 týdny dříve, tak by ho prostě ukamenovali, opozice by ho roznesla v zubech, podnikatelé by se na něj vrhli a ve finále nejhorší pro něj by bylo, kdyby té epidemii zcela zabránil a vlastně se podařilo tu naší zemi té epidemie uchránit, no tak by ho rozcupovali, stálo by ho to místo, možná i hlavu, já nevím, protože by řekli, že zavinil ty všechny finanční propady, že všem dluží ty peníze, těm, co nejeli prostě na ty dovolený, že jo, a to, co se utratilo všechno, a ten, kdo ztratil ten zisk, a nakonec vidíte, nic se nestalo, jo, takže prostě to je ten pragmatický přístup druhý, o kterým jsem mluvil. No a úplně ten nejhorší,
v kontrastu s tou Čínou, o kterou já teda osobně za ten přístup fakt obdivuju, to se jim povedlo něco dokonalého prostě z toho medicínského hlediska. Ten náš přístup jsem zdůvodnil a třetí, ten nejkatastrofičtější je prostě to, co dělají ve Spojených státech. To je skutečně prostě, oni to nazvali takzvaným oxfordským modelem. Ano, ano. A tam v podstatě tvrdí, že při volném působení toho viru de facto zasáhne ta pandemie 40% populace USA a tam se dokonce objevili takový zajímavý, no zajímavý ani nejsou, spíš morbidní názory, že prostě stará populace v USA musí zemřít a tím v podstatě zachrání ekonomiku Spojených států. To je poměrně odvážné vyjádření, teda musím říct, ale skutečně padlo. Já si teď nespomenu bohužel na jméno toho, možná v průběhu na jméno toho člověka, který to řekl, teď se mi to vykouřilo, ale toto skutečně padlo, takže to je docela závažný. No a já bych chtěl, jestli bychom mohli, teda ještě se já s posluchači, kteří poslouchali minulý pořad, kam jsme se teda posunuli, v podstatě v té charakteristice a působení vlastně toho koronaviru jako takového, protože už o něm víme díky specialistům a odborníkům zase o něco více, než jsme věděli dřív, protože jistě je vám známo, že v počátku epidemie jsme ten koronavir nazývali takzvaným nCoV 2019, což bylo vlastně v překladu no name koronavirus 2019. Vlastně jsme o něm nevěděli vůbec nic. A samozřejmě se šířila spousta různých teorií a analýz, jak se virus vlastně mezi nás dostal, co to je vlastně za virus, jestli teda bude působit tak či onak a tak dále. Dneska jsme samozřejmě dál to evropské nebo to světové označení Světové zdravotnické organizace COVID-19, tak to je celkem nepodstatné, ale podstatné je, že z toho no-name koronavirus 2019 se stal SARS koronavirus 2, který už charakterizuje jaksi přímo genom toho viru a to vyplývá právě už z výzkumu, které udělali samozřejmě odborníci na genové inženýrství a molekulární genetiku a podobně. Nemalým dílem do toho přispěla i naše paní doktorka Peková, známá teď mediálně, že jo, která skutečně chytrá žena a na svém místě a tak dále, nejenom proto, že vyvinula daleko levnější test, ale dokonce proto, že si dovolila říct, že virus pravděpodobně s velkou pravděpodobností není přírodní. Ale pojďme ještě k té charakteristice. Já bych chtěl, aby toto jasně zaznělo, protože je potřeba si říct, že koronaviry jako takové, samozřejmě ten název spousta lidí neznala doteď, že jo? Protože lidem bylo jedno, který virus způsobil jejich děťátku rýmu, nebo že jim teče, že mají nudlí u nosu, že jo? Nebo tak nějak. Ale to je právě přesně to, oni jsou dvojího typu ty viry, jsou to buď rinoviry, anebo koronaviry, které vlastně historicky dlouhodobě způsobují právě takové ty smrkačky těch malých dětí, že jo, ani ne záněty nosohltanu, ale skutečně ty rýmy. Jo, to byl původce rýmy, ten jeden z původců rýmy, ten koronavir. A postupně jsme se setkávali, jak jsem říkal v minulém pořadu, s takovou tou plejádou těch různých takzvaných mutací toho viru, kdy prostě se najednou objevil jakýsi SARS, pak se objevil MERS, pak se objevila ještě jedna verze vlastně toho koronaviru, no a teď tady máme SARS-CoV-2 neboli COVID-19, že jo. No a něco k té reakci jako čili. My jsme zvyklí na to, že koronavir udělá rýmu, prostě dítě si posmrká pár kapesníků, že uzdraví se a dobře. Proč teda najednou SARS koronavirus 2 nás má zabíjet prostě ve statisících a možná byl úmysl, aby zabíjel v milionech, to je otázka, to nevíme, ale můžeme se domnívat. No protože tam se objevilo cosi, co charakterizuje ten virus, prostě ta jeho typizace, která vlastně charakterizuje ten genom toho viru, tak ta se objevila jako zcela jiná, úplně jiná, než prostě jsme byli u RNA koronaviru zvyklí. RNA virus je poměrně zranitelný virus, je to oproti DNA virům jako ta fragilnější forma, čili se v podstatě chová nestabilně. A samozřejmě mutuje. Ale
tak, jak říkají odborníci prostě a tak, jak víme ještě ze školy a podobně, prostě vždycky ty mutace postihovaly takovou tu pracovní část toho viru. To znamená tu část, která ho nějakým způsobem neohrožuje na životě, když tam dojde k nějaké změně, ale tu část, která mu má zajistit prostě lepší přežívání v tom hostiteli, že jo? Aby se mohl lépe přichytit, ano, aby mohl lépe proniknout, aby se mohl lépe replikovat, že jo, transkribovat v té buňce a podobně a tak dále. Ale tady, jak právě vlastně i paní doktorka Peková zjistila, tak v podstatě jde o naprostý binec v té jeho části velína a ona to tam, to jsem to nebudu jí citovat, protože ona to tam popsala velmi krásně a myslím, že pro posluchače to bude že názorné. Ona popsala vlastně tu charakteristiku toho genomu, toho viru, toho velína, jeho té velící části tak, jakože když přijdete do svého vzorně uklizeného obýváčku a máte tam všechno na svých místech, přesně víte kam šáhnout a najednou tam přijdete jindy a máte tam bordel jak v tanku, za což se tankistům omlouvám, že jo? A najednou tam máte popřevracené židle, že jo, stoly, rozházené hrníčky prostě a tak dále. Vy ten svůj obývák nemůžete vůbec poznat. Jako. A přesně tak vypadá právě to velící centrum, ta hlavní část vlastně, nebo regulační oblast toho viru. Že jo? No, takže toto je varující prostě velice, protože to nás vede vlastně potom k tomu, že se tady jedná o cosi, co jaksi nebude asi z netopíra, nebude to ani z hada, nebude to ani z luskouna, prostě pravděpodobně se tady někdo vyřádil úplně jiný. Jako. Samozřejmě my nemůžeme v této chvíli říct, kdo, proč, jak to udělal a tak dále, ale to by potom měla být jaksi záležitost další. No, jenom ještě z těch praktických věcí. Jako nás ten virus v podstatě taky nemusí ohrozit na životě. On může normálním způsobem způsobit to, co třeba na co jsme zvyklí od těch běžných koronavirů. Prostě může proběhnout klinicky trošku tíž, než třeba jsou ty běžné rýmy a tak dále, ale bohužel je tady právě díky té změně toho genomu je tady naprosto přestřelená imunitní odpověď našich organismů, protože ona prostě ten vir nezná. Tak, jak jsme si za léta toho, co se setkáváme se chřipkou a právě s těmi rinoviry a těmi běžnými koronaviry a tak dále, jak jsme si na to zvykli v těch populacích a tak, tak prostě ten organismus, aha, to je ten daný typ toho viru, vytáhne ty své zbraně do boje, že jo, a dříve nebo později se s ním popere, jak se říká, že jo, že viroza bez lékaře týden a s lékařem 7 dní, že jo. Takže tak to funguje normálně. Tady bohužel ne, tady ten organismus váhá, neví, co má dělat a pak se zblázní prostě a zareaguje přestřeleně prostě, dojde tam k takzvané hyperimunitní odpovědi a s tím pak souvisí takové ty popisované cytokinové bouře, že jo, ty selhání, orgánová selhání, až nakonec dojde k multiorgánovému selhání a smrti. A toto samozřejmě je něco, co neznáme z těch ostatních běžných typů toho viru a to je to, co nás v podstatě nejvíc ohrožuje a zejména teda tu starší populaci. Tady bych možná ještě řekl, že je tady zajímavé třeba, proč neonemocní ty děti, ale tady je vlastně určitým způsobem taky, bych tady zdůraznil úlohu možná rodiny s více dětma, protože ten, kdo má třeba doma víc malých dětí, tak teoreticky může být proti tady tomu COVID-19 de facto docela slušně i chráněn, protože tím, jak mají děti vlastně pořád ty svoje rýmečky, že jo, tak oni vlastně, ta jejich imunitní odpověď prostě je pohotovější, protože oni ten virus přes ten normální koronavirus znají, takže teď v podstatě, i když je napadne takovýhle atypický koronavir, tak oni prostě dokážou reagovat daleko rychleji a daleko efektivněji než třeba ti dospělí, kteří už se podobných infekcí zbavili a bojují spíše s infekcemi dolních cest dýchacích, různé bronchitidy, že jo, a faringitidy, že jo, a další takovýhle záležitosti, kdežto ty děti s těma rýmečkama můžou vlastně paradoxně chránit i ty dospělé. Protože se ty maminky se samozřejmě to koluje v těch rodinách, že jo, nejdřív má rýmu jeden, pak druhý, pak maminka, že jo, a tak dále. Takže tak to prostě funguje.
No a jinak teda ještě samozřejmě životnost toho viru je poměrně vysoká, to je další taková věc, která by nás měla prostě nějakým způsobem jako varovat, protože virus nikdy v minulosti nepřežíval prostě nějakých x hodin nebo až desítek hodin prostě na volném povrchu. On neuměl přežívat mimo tělo hostitele, že jo, a tenhle ten virus velice hravě srovná s přežitím prostě 5, 9 i 12 hodin, což je zase zajímavé velice. Prostě a způsob, jakým on si sežene tu svoji lipidovou membránu vlastně kolem sebe, to je taky velice zajímavá a nevídaná věc, že vám vlastně vyrve kus vaší tkáně v podstatě v době, kdy se uvolňuje vlastně z těch nakažených plic a obalí se vlastně tou tkání, těmi tuky z té tkáně a tak si vlastně vytvoří svůj ochranný obal, který mu v podstatě umožní dlouhodobě přežívat potom mimo tělo. Jo, takže to jsou všecko takové aspekty, prostě, které nás můžou jaksi navádět k tomu, jestli se teda jedná o věc přirozenou nebo nepřirozenou. No a tak, jak jsem říkal, těch otázek se samozřejmě vyrojí moře. To už jsme řešili trošku minule, že jo, samotné místo, kde nákaza původně vznikla, že to bylo zrovna v té Číně, zrovna v tom Wuhanu, že jo, zrovna v tom městě, kde prostě 5 milionů odcestuje a tak dál, v době, kdy vznikla, jo, jednak před těmi novoročními svátky, ale jednak taky ve velmi složité světové hospodářsko-finanční situaci nebo v tom období vlastně, které de facto čekalo jenom na nějaký impuls, aby prostě došlo k zhroucení světové ekonomiky, ke globální krizi a podobně. Pak jsou tady ty takzvané konspirační příčinné souvislosti vzniku, že jo, což byly třeba ty 7. vojenské světové hry, které se odehrály ve Wuhanu mezi 18. až 27. říjnem a tam se spekuluje o tom, že třeba ten virus tam byl záměrně zavlečen vojáky jedné světové velmoci, že jo, která v podstatě mohla mít zájem na tom, aby se nějakým způsobem rozšířil zrovna tam, kde se rozšířila podobně. Taky pak jsou tady teorie, že ten virus je vlastně známý delší dobu, že to není vůbec novinka, v podstatě byl několikrát popsán, několikrát byl i avizován, že jo, mluvil o něm dokonce skutečně, nebo ne o něm, ale prostě o něčem velmi podobném a i Bill Gates vlastně před 5 lety sám osobně a tak dále. Takže těch otázek samozřejmě se vyrojila spousta, ale odpověď na ně byla pochopitelně velmi složitá, protože to ani já jako lékař, ale prostě lékař úplně jiné odbornosti, ne epidemiolog, ne hygienik, natož genový inženýr a podobně, já se zabývám ryze praktickou medicínou, tak jsem si na ně samozřejmě nedokázal odborně odpovědět a musím se spoléhat na odborníky třeba, ale zase samozřejmě člověk si musí udělat svůj názor a musí posoudit spoustu různých teorií kolem, aby si udělal prostě ucelený názor a nějaký závěr sám pro sebe. A tady teda jedna, která napomohla, jak už jsem řekl, velmi naše paní doktorka Peková, Češka, ale jsou tady názory třeba dalších a to je velmi zajímavý, že třeba přímo ve Spojených státech, kde teda se děje asi nejhorší epidemie v rámci světa teď momentálně a tak dál, tak jistý profesor Francis Boyle, který pracuje na univerzitě v Illinois, tak a jo, a ještě musím říct, že to je vlastně odborník na biologické a bakteriologické zbraně. Jo? Takže tak jako paní doktorka Eigenová, inženýrka a molekulární genetička, tak on je vlastně specialista na biologické a bakteriologické zbraně. A tak, jak naše doktorka Peková prostě řekla, že já chápu, že to tak musela říct samozřejmě, ona řekla, že biologická zbraň to určitě není, že se může jednat o náhodný únik třeba z epicentra a tak dále. Naprosto jí chápu, že to takhle řekla, protože proto víme všichni proč, ano, jo, jistě, to je jasný. Jistě. Takže řekla, že to není biologická zbraň, ale položme si teda tady otázku, když by někdo vyvinul takový virus, a to jsme si naprosto jistí, že ho vyvinul, protože jak jsem řekl, byl popsán, byl publikován vlastně neveřejně samozřejmě. A víme prostě všechny ty dopady a tak dál. Proč by to teda dělal? Kdo a za jakým účelem by tedy takový virus vyráběl? Tak řekněme, že by neuniknul teď, ale uniknul by takzvaně v úvozovkách, by uniknul někdy jindy a uniknul by za jakým účelem? Určitě ne za nějakým dobrým, že jo? Takže pan profesor Boyle tento pojal trošku bojovněji a ten vysloveně řekl, že tento virus je výsledkem genového inženýrství, manipulace s genomem a že se v podstatě jedná o účelově vyvinutý virus, který má prostě splnit nějaké své strategické úkoly. A já jsem si třeba tady připravil pro tento případ takové
právě ty úkoly, které by třeba ten virus mohl plnit. Tak, jak jsem to vypozoroval, tak, jak to vlastně sleduju nějakým způsobem dlouhodobě. Takže já jsem si říkal, z toho, co vidíme kolem sebe a podobně, tak ten virus zcela jistě měl splnit nějaký svůj strategický úkol, který může být virus jako likvidace národních ekonomik, může to být spouštěč globální hospodářské krize, ano. O tom se mluví v podstatě nejvíce a má to samozřejmě návaznost na spoustu a spoustu dalších ekonomických analýz a závěrů, které udělali zase odborníci z oblasti ekonomie, se kterými jsem se snažil nějakým způsobem taky seznámit. Může to být dokonce virus jako řešení globálního válečného konfliktu, protože já už jsem to říkal, myslím minule, ale zopakuju to klidně znovu, protože my žijeme v takzvaném kapitalismu, že jo, to už to takzvaném říkám proto, protože tady už se o kapitalismus nejedná, toto je naprosto centrálně řízená prostě záležitost korporátního fašismu, v čem my se nacházíme v současné době, takže to už tady už nejde o kapitalismus, ale řekněme tomu kapitalismus, ten vždycky řešil své problémy, prostě když dospělo na velmi závažné problémy, tak je řešil nijak jinak než válkou, že jo? To je jasný, protože když se ta ekonomika zahřeje natolik, že už nemá kam, že už prostě není cesty pryč, no tak se prostě všechno rozbije, pár lidí se pozabíjí, že jo, všechno se zničí a začne se znovu. A jak já nesnáším, už to říkám asi po třetí, ten pojem DPH, tak v takovým rozmláceným státě po válce v podstatě máte tak nádherné DPH, že by se mnozí divili, že jo, protože když se vrhnou všichni na obnovu totálně zničené země, tak vám DPH letí raketově nahoru, ale myslím, že šťastní z toho asi nebudem. No a protože si asi i elity v současné době pořád zatím uvědomují, že prostě válka není možná, protože zatím neumějí odletět na Mars a tam přežít půl roku, že jo, nebo rok, prostě neumějí se schovat na rok pod zem a vydržet tam prostě navíc teda ještě na tektonicky velmi nestabilním území, jakým jsou třeba i Spojené státy nebo jiné oblasti světa a podobně, tak oni prostě si nemůžou zatím toto dovolit. No tak si dovolí něco jiného, a to je třeba například epidemie SARSu, MERSu nebo pandemie NCoV 2 původně, že jo, nyní tedy SARS koronavirus 2. Takže to je, čili oni vlastně tím mohli nahradit v podstatě ten válečný konflikt a místo něho vyslali do světa tady toho pomocníka, který má v podstatě zlikvidovat národní ekonomiky, vyvolat globální hospodářskou krizi a na základě té potom v podstatě může tato krize být započato řešení této krize elitami v podstatě v tom smyslu, že se natisknou volné peníze, nekryté samozřejmě, to je jasný, jako vždycky, že jo, elity prostě řeší krizi takovým způsobem, že natisknou volné peníze a začnou těžce skupovat veškerá aktiva, těžce pod cenou vlastně a de facto, pardon, omlouvám se, zase to kolegové vyrážejí do terénu, takže začnou skupovat tyto aktiva vysoce pod cenou, že jo, čímž nahromadí majetek prostě a vyřeší si v podstatě ty svoje problémy jiným tímto způsobem a podobně. Takže to jenom tak na okraji. Potom mě napadla další, de facto to může být podhoubí pro příchod totalitního režimu, diktátorského v podstatě, protože to už zkoušel George Bush junior ve Spojených státech vlastně v září 2001, když de facto odpálil ta svoje dvojčata, k tomu se ještě vrátím, protože v podstatě zkoušel taky totálním šokem prostě pro lidi událost číslo 1 ve světových médiích, a to tím je koronavirus taky, že ho tak prostě postrašil lidi, oznámil, že jsme ve válce a vtrhl prostě na Blízký východ. A dneska to může být podobné, prostě příchod totalitního režimu zprvu jako zachránce a spasitel samozřejmě, protože najednou se objeví ty vakcíny, najednou se objeví ty způsoby, najednou se objeví ty možnosti, jak teda s tou epidemií zatočit, takže všichni budou zhlížet prostě k tomu svému zachránci a spasiteli, který se záhy změní v duchu citátu pana Sokrata prostě na novodobého otrokáře
a vlastně se budeme divit, že se jednoho krásného dne probudíme do novodobého otroctví a vlastně bude to třeba na bázi takové epidemie, že jo. No a samozřejmě další z generátorů strachu, jo, to je, protože lidé udělají, co je potřeba, pokud se bojí samozřejmě, takže jako, je to jako zase s těmi dvojčaty, že jo, spadly dvojčata, jsme ve válce, musíme dělat, utáhli se šrouby, objevil se Patriot Act 1, objevil se Patriot Act 2 a potom jeho vlastně třetí verze, která už v podstatě nemá ani časové omezení a tak dále, podobně to bude teď. Ale zase to může vybudit mnohé k tomu, aby se začali ptát, co se vlastně děje, protože to samozřejmě vyvolává otázky aspoň u těch, kteří chtějí prostě přemýšlet a to je dobře. A já bych tady ještě třeba vzal takovou tu paralelu s těmi dvojčaty. Já třeba, my se nacházíme v současné době ve fázi, kdy s těmi dvojčaty to bylo taky tak, že jo. Nejdřív bylo překvapení, šok, že někdo zbořil dvojčata, zachraňovali se životy, pak nastaly první pochybnosti, kdy se objevovaly různé empirické poznatky těch takzvaných nedůvěřivců a konspirativců a podobně, které byly víceméně podložené, některé byly nepodložené, že jo, a tak dále, a tak dále. Potom se objevily první zainteresovaní odborníci, no pak už mnozí další. A dnes bych řekl, že už jenom pitomci si můžou myslet, že prostě dvojčata spadla po nárazu nějakých dvou letadel, že jo, ale teď, co se týče koronaviru, tak jsme na začátku, my jsme ve fázi těch prvních pochybností, to překvapení a šok, to už některé země postihlo dokonale, některé to ještě čeká. No a samozřejmě jsme ve fázi té záchrany životů, což je ta naše práce každodenní, že jo, kterou musíme v této nelehké době teda konat a samozřejmě se podle toho chovat a tak dále, že jo, tak aby vlastně se minimalizovaly škody. Ale už se objevují ty první pochybnosti, jak jsem řekl profesor Boyle, Soňa Peková a další odborníci, objevily se reakce na tuto záležitost, kdy prostě byla najednou, jak vyšpízoval vlastně pan doktor Skála, tak najednou se podařilo stáhnout knížku pana doktora Broderika o ebole, která na Amazonu frčela, prostě bylo jí prodáno 1 000 000 kusů údajně a najednou se stáhla z oběhu, protože je nekorektní údajně na naše poměry. Takže to taky o něčem svědčí, protože tam bylo dost jako naturalisticky popsáno o té ebole spoustu zajímavých věcí. Ebola byla mimochodem taky další z virů, který byl vyvinutý někde v laboratoři, ano, za účelem vyzabíjet stovky tisíc obyvatelů zase jinde ve světě a podobně. A úplně natvrdo prostě si myslím, že to ještě podtrhla v podstatě známá univerzita Johna Hopkinse, která v podstatě v roli koronaviru hraje opravdu významnou roli, která uveřejnila v září 2019 v podstatě dokument, kterým se dotazovala na připravenost vlád na pandemie. Spontánně i uměle vyvolané. To je bomba, si myslím celkem. To je v celku bomba, když takovýhle prostě, jak bych to řekl, certifikovaný nebo prostě uznávaný institut řekne něco takového, že se ptá, jaká je připravenost vlád na umělé i spontánní prostě epidemie, které mohou vzniknout a tak dále. Takže k tomu bych se ještě potom dostal. No a takže my jsme v podstatě teď vlastně v podobnosti s těmi dvojčaty v té fázi prvních pochybností a už se objevují ty první zainteresované názory odborníků a já si myslím, že se dříve nebo později dočkáme toho, že se dozvíme prostě, jak to s koronavirem bylo, jenomže jsou tady bohužel takové předpovědi, že vlastně tento bioterorismus, biogenetický nebo jak bych to řekl, genetický terorismus v podstatě je něco, to je v podstatě jedna ze zbraní, z možných zbraní budoucnosti, kdy v podstatě nepotřebujete ty vojáky, že jo, nepotřebujete ty miliardy dolarů, které se vynakládají na agrese na Blízkém východě a podobně, že jo, ale stačí vám prostě takováhle malá bestie o velikosti 90 nanometrů, která vlastně nejen, že vyděsí spoustu lidí, zabije spoustu lidí, ale zničí ekonomiky mnoha států, ne-li celého světa. Takže to je asi vlastně k tomu úvodu takovému, který jsem chtěl, abychom si řekli, protože
to je pozadí. Já jsem se záměrně prostě nesnažil recitovat různé konspirační teorie, které vlastně kolem, teda v úvozovkách konspirační teorie, protože ona je samozřejmě, řada z nich může být pravdivá, ale já jsem se spíš omezil na tu věcnou stránku, abych tady popsal nějakým způsobem to, co musíme nějakým způsobem vnímat kolem sebe, co nás může čekat, protože v souvislosti s touhletou krizí nás nečeká opravdu nic dobrého a v mnoha případech dojde na slova, která jsme třeba my v Národní domobraně a spřátelených organizacích vlastně několikrát říkali, a to 5 let zpátky nebo dokonce i 6 let zpátky. A teď na ně dochází, jenom nevím, jestli si na to někteří představitelé státu a mnozí lidé, kteří říkali, že v podstatě blafujeme a vymýšlíme nebo malujeme čerta na zeď a podobně, jestli si na to vzpomenou. A ještě tady mám jednu takovou kolonku a tu bych taky nechtěl opomenout. A to je to, že jaké jsou v podstatě plusy koronavirové infekce, protože tím bych chtěl i povzbudit naše posluchače, které by trošku ten strach z toho koronaviru malinko svíral, nebo tak nějak, že ono na všem špatném je i něco dobrého. A já teda tady na první místě zmíním, a to si teda užívám, jako musím říct, tak docela jako, jak se to řekne, mi vypadlo to slovo, jako no, prostě užívám, že se prokázalo to, když jsme to tvrdili za doby klidu a míru, že jo, tak samozřejmě zase jsme byli za šašky a euroskeptiky a všechno, ale tady se prokázala naprostá, absolutní impotence prostě Evropské unie a organizací s ní spojených, jak krize elit, tak krize institucionální, což mě teda fascinuje na tom, protože takzvané elity Evropské unie jsou naprosto zařezaný, mlčí jako hrob, prostě nejsou schopni jediné reakce, oni nejsou schopni koupit pytel roušek, nejsou schopni prostě vydat jediný smysluplný nařízení a podobně. No a samozřejmě z krize elit se vyvinula krize institucionální, co se unie týče, takže Unie se předvedla prostě v plné nahotě, že se dokážou bavit o pomlčkách, o letním čase, jestli tlačenka je tlačenka nebo ocet je ocet. To jim samozřejmě jde velmi dobře. Vnutí nám geneticky modifikované potraviny, zakážou nám prostě pěstovat si vlastní osivo, všechno možné a tak dále, ale nedokážou prostě se poprat s naprosto základním nebo s bazální krizovou záležitostí typu třeba pandemie koronavirem, která byla prorokovaná už minimálně 20 let zpátky, co si pamatuju. Už od roku 2000 epidemiologové bušili na poplach a tvrdili, že prostě přijde nějaká zmutovaná chřipka a tak dál, což bych bral. To se skutečně čekalo, i když taky by nad tím visel otazník, ale tato samozřejmě pandemie koronaviru, tak to je něco, co už jsem teďka v předchozích minutách řekl, to je naprosto nemožné, že by byla přírodní, ale prostě ty státy to zastihlo naprosto nepřipravený a Evropskou unii už zejména. A ta institucionální krize se projevila krásně v tom, že najednou padají naprosto zásadní prostě dogmata Evropské unie, která tady platila, a to je v podstatě chování těch států ve stylu bližší košile než kabát, já tomu tak říkám, protože vidíte, že prostě jak si státy vzájemně zabavují prostě ochranné pomůcky, prostě zakazují vývoz, nepouštějí přes hranice to či ono, že jo. Zavřeli se hranice jako obranný mechanismus. No tohle si nedokázal podle mě ještě před pár měsíci nikdo představit, že by se prostě mohli zavřít hranice Schengenu. Nelétá se letadly, že jo, je omezená doprava a cestování. Takoví ti blázni, co lítali do Abu Dhabi na kafe a takový znám, tak prostě ti mají najednou útrum a prostě ta země koule znovu dýchá a jde to. Jo, to je něco pro mě osobně úžasného, možná, že prostě někomu se to nezdá, nelíbí, ale to, že prostě se omezila najednou letecká doprava, v podstatě nelítá se horem dolem a v podstatě to nevadí zásadním způsobem, tak vidíme, bez čeho všeho se vlastně najednou dá žít. Jo, že ta zeměkoule si skutečně oddechla, na to jsou objektivně změřený parametry prostě a jde to. I když to jde za úsilí, teda, které vidíme kolem sebe a podobně, ale vidíme, že se to prostě nějakým způsobem dá. No a co jsem si ještě teda všiml, tak pozitivum je, že se výrazným způsobem otestovaly povahy, charaktery lidí,
jejich odolnost prostě. A tady bych řekl, že ti největší křiklouni, ti největší vykřikovači, kteří prostě vždycky byli hrdinové a nadávali nám třeba, kteří jsme upozorňovali na spoustu věcí, kteří jsme se chtěli chovat vlastenecky a chtěli jsme prostě, aby ty naše země byly připraveny na to či ono, aby uměli reagovat a podobně, tak najednou tihle ti největší křiklouni se změnili v ty největší posery a najednou volají z různých končin světa, že tam uvázli a co budou dělat a jak se dostanou domů a ať pro ně někoho honem pošleme, že jo, protože co oni tam budou bez potravin dělat a že tam třeba umřou a tak dále, že jo, no takže zaprvé to teda ukazuje na schopnost a odolnost prostě populace vlastně odolávat vůbec veškerým krizovým jevům. Ta schopnost tedy je vysoce, vysoce nízká. Jednak teda zpočátku ta úroveň jaksi té osobní odpovědnosti a té sebekázně, že jo, když se třeba řekne, že něco je životně nutné udělat, že jo, tak jak prostě jsme byli schopni se tomu podřizovat, že v té všeobecné volnosti a liberální demokracii, kterou zažíváme, že jo, tak co bych já prostě, tak ať to ostatní dělají, ale já to dělat nebudu, tak to byl první takový příznak. No a potom samozřejmě ta odolnost vůči těm krizovým jevům, když prostě někdo má strávit 14 dnů v karanténě, tak se z toho zhroutí, že jo, a je na prášky, jak se lidově říká, že jo, a podobně. Takže co bychom dělali, kdyby nás, nedej bože, potkali záležitosti typu blackoutu, že jo, nebo pokud nás potká, a to je docela pravděpodobný, že nás potká vlastně ta globální ekonomická krize a s tím spojené všechny neduhy, že jo, který tady snad ani nebudu radši vyjmenovávat, ale víme zhruba všichni, o čem by to pak bylo. Takže bych, to je k tomu. Já bych k tomu měl pár otázek dalších. Nedávno právě ze Spojených států, kde ta pandemie dostává opravdu tragické následky, tam to bude vypadat opravdu velmi špatně, tak tam varovala vysoká pracovnice ministerstva, já si nepamatuju jméno, zdravotnictví a uváděla tam fakta na pravou míru, protože doposud se tvrdilo ve světových médiích, včetně českých, že ten COVID-19 je nebezpečný především pro seniory. Ale ona zveřejnila statistiky těch, ano, kteří jsou nemocní a v největší míře jsou to lidé od 35 do 45 let. Ty mají a tak je to asi, i u nás, vám musím říct. Ano, no. ty mají asi 17% ze všech, no, kdežto ti důchodci tam mají, nebo ti seniori tam mají asi 6 až 7. Takže není pravda, co tady říkali ti různí, řekl bych, pochybovači, nebo ti, kteří říkají, ať staří vymřou a tohleto. Oni, ty staří, ty seniori, si dávají pozor všude na světě, protože vědí, že jsou ohroženi. Ti mladí, ti jsou nejvíc ohroženi. To je jedna připomínka, pane doktore, jestli to teda u nás je něco podobného, taky tak, že jo? Je to tak, skutečně tam je to skoro, to má charakter téměř Gaussovy křivky. Když vezmete prostě věk od 0 do 100, tak opravdu vlastně od té nuly to postupně začíná narůstat, vrcholí to mezi 35. až 45. rokem věku a pak zase ta křivka padá dolů směrem k těm seniorům. Ale tady jako, já to musím třeba trošičku uvíct na pravou míru v tom smyslu, že tady skutečně prostě hraje roli ani ne tolik jako co do nakažení. Co do nakažení, to jsme si právě řekli. Ano. Ale co do té úmrtnosti, tak tady je opravdu jako bohužel velikou roli hraje ta takzvaná komorbidita. To znamená, čím ten člověk trpí v podstatě ještě jinak. A tam zejména tedy hrají roli vlastně otázky tedy onemocnění dýchacích cest, onemocnění srdečně-cévního systému, diabetes neboli cukrovka, že jo, tak ta tam hraje, protože to jsou všechno nemoci, které významným způsobem limitují rezervy organismů těch nakažených, že jo, protože zatímco ten naprosto zdravý člověk to takzvaně udýchá třeba i s naprosto zásadním způsobem omezenou třeba vitální kapacitou plic, protože to je vlastně kolik vzduchu se vleze do těch plic, že jo, tak vlastně do těch nemocných plic se vleze, nebo ono se tam ten vzduch vleze, ale tam je porušená ta látková, nebo ta plynová výměna,
To znamená kyslík a kysličník uhličitý zejména, že jo, a když toto neprobíhá, prostě tak ten organismus vlastně strádá. A u toho zdravího strádá samozřejmě taky, ale prostě ta zmenšená tkáň to zvládne, kdežto u toho, kdo má už třeba chronicky nemocný ty plíce, tak tam samozřejmě to nezvládne. Takže toto je třeba jako zase říct, abychom byli teda přesní, ale jinak máte naprostou pravdu, jako ta, to onemocnění postihuje nejčastěji prostě věkový rozmezí 35 až 45, a já si myslím, že to epidemiologicky souvisí právě s tím chováním, jak jste to naznačili, jo? Protože kdyby se ti seniori chovali nezodpovědně, jo? Kdyby prostě to dělali tak, jako právě to dělá třeba ta generace v tom produktivním věku, prostě já vím, že tam je epidemie, ale co bych nejeližovat, že jo? Ano. Já vím, že prostě mám sedět doma v karanténě, ale když já prostě si chci jít zapařit s těma kamarádama, že jo, nebo něco, no tak prostě kdyby to dělali takhle, tak by to pro ně bylo fatální naprosto. Tak to bohužel se stalo v té Itálii, ale ne tak, že by si prostě oni to prostě nebrali vůbec vážně, ta Itálie. Italové jsou vůbec takový národ, který rád prostě se setkává, rád diskutuje, rád ty kavárničky, že jo, chodí a tak dále. A oni to prostě vzali doslova na lehkou váhu. Ta vláda vlastně nezareagovala nijak. Oni tam ty opatření zaváděli, až už to nabývalo tragických rozměrů, takže skutečně prostě tam to postihlo tu seniorskou generaci naprosto, naprosto dramaticky, a vidíte, že vlastně podobně se to stalo ve Španělsku. A já poměrně zírám, že se tomuhle procesu ubránilo Řecko v souvislosti s tím, co se děje na jejich řecko-tureckých hranicích, a kdy prostě Řekové kromě koronaviru ještě mají dalšího nepřítele v podobě těch hord migrantských a museli s něma prostě nějakým způsobem zápasit, a přesto to Řecko jakž takž jako nepatří mezi ty nejpostiženější země. To mě docela překvapilo, to musím říct. A ty se taky rádi družejí, asi měli jiný starosti. Taky. No vidíte, jsem, to je možná tím. Přesně tak, protože Řekové tím tou opravdu statečnou obranou proti turecké armádě, se dá říct, protože sám Erdogan prohlásil o těch migrantech, že to je islámská armáda jeho, tak tam byla ohromná podpora. Tam padaly dolů vlajky Evropské unie a vytahovaly se vlajky řecké, a ohromně to pozbudilo národní sebevědomí, což je skvělá věc, a uvidíme, jak to bude teď s tou námořní válkou. Ale mám tady takovou jednu další důležitou otázku. Vy jste to už zmínil, pane doktore. Já mám totiž obavy, když jsem si přečetl, koho z takzvané opozice v uvozovkách, pan Hamáček, jinak mezi náma, nejsem vůbec rád, že do čela se dostal místopředseda Aspen institutu a známý protinárodně zaměřený člověk Hamáček. Já jsem tam mnohem raději viděl odborníka Primulu, pana doktora Primulu nebo profesora, a nevím, z jakého důvodu byl odstaven. To zřejmě na základě telefonátu od někud z Berlína nebo z Bruselu, nevím. Ale, pane doktore, co říkáte na to, že on do krizového štábu si zásadně odmítal, on tam vzal svoji opozici, tak si tam vzal z Milion chvílek někoho, pak si tam vzal pana profesora Švejnara, další lidi, kteří jsou, nejsou zemanovci, ale jsou topáci a ty takhle zamíření, ale nevzal tam jediného člověka ze skutečné opozice. Například tam byl navrhován pan místopředseda braného výboru sněhovny Radovan Vích z SPD, nebyl tam vůbec připuštěn. Další, tam byl dokonce nějaký vědec, nebyl připuštěn. Nebyli tam připuštěni ani kandidáti z KSČM, a to především ti, kteří jsou kritičtí vůči této vládě, nikoliv ti, co jsou za panem Filipem. Takže ta otázka zní, nemáte obavy, že se tady zásluhou koronaviru, toho výjimečného stavu, který se nazývá stavem nouze, že se tady pomaličku, polehoučku provádí puč na výměnu v podstatě
těch lidí na těch důležitých místech? No, já mám pocit, že to je, dá se říct, možné pokračování toho puče, protože ten puč, jak víme, začal už v podstatě nějaký rok zpátky, nebo ano, já nevím, ano. Jak dlouho existuje veřejně, jak dlouho veřejně existuje Milion chvílek, že jo, a celý ten spolek v podstatě mu nejde o nic jiného, než právě o provedení převratu v podstatě, kterým by se odstranil zejména teda současný premiér a prezident naší země. To bylo jako zjevné od začátku a toto je vlastně určité pokračování, protože jak víme, tak Milion chvílek vymřelo po meči. Ti v podstatě mlčí jak myš před krokodýlem, protože jim došly finance, tak jak říkali, jak se financují sami a jak je vlastně nikdo nedotuje a kde si cosi, tak najednou vyschl pramen a Milion chvílek je po nich jak po žabě. Takže já si myslím, že toto je zase způsob, jak je vrátit do hry. To docela chápu, protože samozřejmě dostat do takových institucí jako instituce, jako jsou neziskové organizace tohoto typu, no tak samozřejmě to nemůže skončit bez nějakých dotací na jejich činnost a tak dále, že jo, jak by jinak fungovali a tak dále. Takže takhle bych si to uměl velice dobře vysvětlit a pak tady vidím ještě jeden trend, že naprosto zmírající ČSSD, která v podstatě neměla podle mě sebe menší šanci, jak si v nadcházejících sněmovních volbách v roce 2021, tak červená mikina s nápisem ministerstva vnitra se snaží prostě nazbírat politické body vlastně i na úkor soupeření vlastně s ministrem zdravotnictví, kterého de facto se snaží z něho udělat neschopného hlupáka, že jo, když to tak řekneme, tam vlastně došlo i k otevřenému střetu vlastně mezi těmito ministry, přímo řeknu, ne ani jak ministerství, ale ministry, že jo, kdy v podstatě Hamáček se snaží prostě na této situaci nahnat body samozřejmě. A já bych řekl, že se mu to do jisté míry i daří, ale musíme se samozřejmě podívat na ty kroky podrobněji prostě, co dělá, jak to dělá, za jaké peníze to dělá vlastně, proč 9 tun materiálu odletělo do Číny, aby potom mohli desítky tun materiálu vlastně se kupovat, teda odletělo do Číny zadarmo tak, aby potom se mohli desítky tun materiálu za těžké peníze zase kupovat zpátky a to ještě vlastně v první fázi velmi, velmi nekvalitních pomůcek, to můžu zase říct ze své praxe, z té první linie, o které vlastně jsem začal mluvit na začátku, ve které se vyskytují teda tak vlastně ty první pomůcky, které dorazily, tak ty byly tedy, no, to jedním slovem katastrofa. Teď se teda situace zlepšila, to musím říct, že teď už konečně teda dostáváme pomůcky, ve kterých se dá i pracovat. Ale ta první várka byla otřesná, ale přesto zaplacená poměrně draze, takže ono v podstatě ta iniciativa ano, Hamáčkovi nelze upřít, že ty pomůcky sehnal, že prostě to nějak logisticky zvládnul a tak dále, ale samozřejmě to platí stát a my všichni jako daňoví poplatníci, že jo? Takže to zase jako musíme totiž tady ještě zmínit jednu důležitou věc a to je to, že národ by měl prostě mít anebo konečně si uvědomit, že prostě že má taky nějakou paměť, protože my vždycky prostě se necháme ovlivnit nějakou takovou momentální situací, třeba epidemii koronaviru, která mediální masáž je neskutečná kolem toho. Já se přiznám, já jsem ze začátku si myslel, že budu vždycky ve službě, když mezi výjezdy, když přijedu sem, tak si pustím televizi a prostě se seznámím s tím, co je nového. No bavilo mě to asi 3 dny, protože potom jsem to musel vypnout a pouštěl jsem si tu televizi zhruba každou druhou, později třetí službu. Teď si ji pustím jednou za týden třeba, abych se dozvěděl, co je nového a podobně, protože to se nedá vydržet. Prostě to je tak neskutečná mediální masáž. A ta samozřejmě zase prezentuje, co chce a jak chce. Jo, to jsem si taky všiml dost často, že prostě koho chtějí vyzvednout, toho vyzvednou, koho chtějí potopit, toho potopí, koho nebudou zmiňovat vůbec, toho prostě nezmiňují. Zvou si tam, je neuvěřitelné, kolik sociologů, politologů a odborníků kolem koronaviru se, zejména teda v té věkové kategorii mezi 25 a 30 roky, 35, kolik se najednou objevilo, kolik lidí tomu přesně rozumí. A jak říkáte sám, pan profesor Prymula odchází kamsi do
inteligentní nebo sledovat teda inteligentní chytrou karanténu. Jako on sám to takhle zdůvodnil a to je oficiální stanovisko. Na jednu stranu to může být pravda, na druhou stranu tady skutečně může to být důsledek těch sporů mezi vlastně ministerství, kdy si tedy Hamáček, jak jste sám řekl, jako Aspen Institute přišli noty od někud a prostě prosadil si to, co si prosadil. Jo, takže je to možný, je to možný. A navíc ještě musíme si uvědomit jednu věc, pane doktore. A všichni posluchači, aby se to šířilo. Nejlepší způsob, jak zotročit národ, jakýkoliv národ je, aby se udělala opatření, že ti novodobí otroci tomu sami budou tleskat. No to jsem měl přesně na mysli, když jsem říkal o tom zachránci, tom spasiteli, který prostě přijde a v podstatě zachrání nás tedy před tou epidemií, donese ten zázračný lék, donese tu vakcínu, udělá prostě ty opatření za mnoho desítek miliard, které to my všichni zaplatíme samozřejmě a tak dál, ale on přijde a on to udělá, on nás tady zachrání. No a druhý den se probudíme a zjistíme, že máme na krku ty okovy. No a s tím už půjde potom dost těžko co udělat, že jo, protože my jsme s tím, teď to řeknu my jako a řeknu to souhlasili a myslím, ale budeme souhlasit, že my všichni jsme s tím souhlasili, protože oni nám řekli, musíte prostě dát své biometrické znaky prostě do nějaké databanky, aby jsme mohli sledovat, jestli jste to opravdu vy, musíte prostě zpřístupnit aplikaci mapy.cz prostě svoje mobilní telefony a karty, aby jsme vás mohli prostě, s kým jste se potkali a tak dál. Ano, a to je velice dobře vymyšlený. Ono to skutečně má, skutečně to má význam v rámci té epidemie, protože ono to opravdu vystupuje ty kontakty, opravdu je toto silná zbraň prostě epidemiologů a podobně, ale musíme si zase uvědomit, nebylo by to potřeba, kdyby tu nebyla epidemie koronaviru, kdyby tu epidemii koronaviru někdo nevyvolal, kdyby ten virus nevyrobil, kdyby ho neposlal prostě mezi lidi. Takže je to promyšlená záležitost a jak říkáte, prostě nejlepší způsob zotročení lidí je, když to chtějí sami. Přesně to tak. To je tak. Prostě. Musí si lidi třeba uvědomit to, co pan Hamáček řekl. Policie dostala další pravomoci. Doteď mohla policie dát pokutu do 5 000 a když ta pokuta byla vyšší, muselo proběhnout správní řízení. Dnes mají policisté právo dávat i 10 000 pokuty. A teď, co říkal pan Hamáček? No je přece, teď ho budu parafrázovat, nepřípustné, aby se někde na soukromé zahradě za plotem nebo za zdí sešla parta lidí a tam si popíjeli pivečko a grilovali. Policie to bude sledovat a i tyto lidi bude pokutovat. Uhum. Co tím chtěl říct? Policie bude mít právo v rámci boje proti koronaviru vtrhnout do baráku. Jak jinak by to ty policisti mohli pokutovat? A to je ta nebezpečí. Policejní stát, pan Hamáček tady, pane doktore, nezdá se vám, buduje pomaloučku, polehoučku policejní stát. Za chvíli vyhlásí stále právo s právem odstřelu po 7 hodině večer. No já se zase vrátím k tomu, vlastně, co jsem tak nějak nakousl v té první části a to byl ten Patriot Act 1, Patriot Act 2. To je úplně totéž. To vlastně na základě pádu dvojčat v podstatě a vyhlášení prostě článku 5 a slavného prohlášení jsme ve válce se v podstatě zavedly věci, které by v normálním běhu té americké společnosti prostě nebyly nikdy možný. Nikdy možný. To by se nikomu nemohlo prostě podařit. Spáchali se vlastně dvojčata, že jo, a najednou to šlo jak po másle. Takže jak se říká, to, co se odehraje ve Spojených státech, nejenom na Wall Streetu, že jo, to je jasný, ale to, co se odehraje ve Spojených státech, prostě tak to můžeme očekávat v rozmezí půl roku až 2 let u nás. Tak tady to trvalo teda mnohem díl, ale ono to samozřejmě není jenom toto. My vlastně to sledujeme v podstatě to postupné omezování těch svobod a práv v podstatě dlouhodobě, že jo, protože to svoboda tisku, svoboda vyjadřování, že jo, a podobně. Teď teda máme omezenou svobodu pohybu, že jo, potom budeme mít třeba, pak nám vezmou hotovost, protože na bankovkách se taky v podstatě šíří, bankovkami se šíří koronavir, že jo, vlastně osobním stykem při placení a tak dále, jo, takže to je prostě tak, jak říkáte, to je 1000 důsledků a může to skončit skutečně tím, že
budeme mít na denním pořádku prostě třeba domovní prohlídky, nevím. Jo, to... Přesně tak, všechno v rámci, jako to bylo kvůli dvojčatům, tak, tak to bude kvůli koronaviru, ale to nejen u nás. A navíc, já už teď moc dobře chápu, proč premiér Babiš, a to nejsem jeho fanda, tak dlouho váhal s tím pustit Hamáčka do čela krizového štábu. Asi moc dobře věděl, proč. A teď se jedná o to, vy jste to řekl krásně, pane doktore, paměť národa. Prosím, musíme si pamatovat, co všechno Hamáček vymyslel, co všechno dělal, co teďka udělal z policie. Policie bude mít právo se vyptávat, zastavovat auta a vyptávat se na cíl cesty a důvod cesty. To je zase jenom rozšiřování strachu vůči ozbrojeným těm represivním složkám. No a navíc, zase pro dobrou věc, jo, to ano, je tady důležitý, jo, že vlastně oni to budou, a zase nevyčítejme to jakoby těm policistům, protože já jsem s něma třeba v každodenním styku, jo, my se vlastně potkáváme na těch výjezdech každodenně, že jo, protože spousta těch osob prostě se chová nějakým způsobem nepatřičně, nalézáme je různě opilé, že jo, a v neznámém stavu prostě různé bezdomovce a tak dále, takže my se s těma policistama na těch zásazích potkáváme. A oni jsou stejně jako my ohrožení, stejně jako my musí používat ochranné pomůcky, stejně jako my se třeba obávají toho, že dotáhnou koronavirus doma svým rodičům, že a podobně. Takže oni skutečně, jako ta policie prostě koná na základě toho, co musí a podobně, tak jak musí, ale samozřejmě tady je, opět se vracíme k tomu, že někdo vymyslel situaci, kterou prostě rozjel, způsobil a na základě té je tady prostě veškerá tady ta plejáda těch možných omezení, nařízení, prostě omezování a tak dále, protože zase nebylo by toho, kdyby tady nebyla epidemie, přesně kdyby tak, ji někdo nevyvolal a tak dále. Čili dobře naplánovaná záležitost, řekl bych to slovy básníka, že jsme svědky, nevíme čeho teda přesně, že jo, ale že jsme rozhodně součástí čehosi velkého a žijeme prostě v období velkých změn, které nás možná ještě překvapí v budoucnu. Poslední otázka před přestávkou, pane doktore. Když si nedávno prohlásil prezident Miloš Zeman ještě před koronavirem, že v podstatě my už jsme, že svět už je ve třetí světové válce. A on věděl, o čem hovořil. Protože toto, ten koronavirus, když jsme se shodli na tom, a paní doktorka Peková to říkala jasně, že tam je zásah, evidentní zásah lidské ruky do toho koronaviru, do toho těla koronaviru. Nebo ona to dokonce, ona nejenom, že to říkala, ale ona se na to prostě pod tím mikroskopem podívala. A je natolik povolaná prostě a odborník ve svém oboru, že to prostě, to není, že by si to myslela, to je prostě tak, že to tak je. Že to tak je, no. Přesně tak. A dneska už je uznávaná, protože na její rady se ptali třeba Spojené státy a dál a u nás už je uznána. Ale nemyslíte si, pane doktore, poslední otázka, že tenhle ten koronavirus byl vypuštěn schválně proto jako zbraň hromadného ničení v rámci boje o peníze, o moc, o nadvládu, o hegemonii. Takže v podstatě to je třetí světová válka. No, já jsem o tom naprosto přesvědčen, já osobně. Já právě jsem to chtěl i právě říct na příkladu toho pana profesora Boyla, který v podstatě na rozdíl od doktorky Pekové, jak jsem říkal, prostě si dovolil to říct na plnou pusu. Mm-hmm. Já znovu říkám, naprosto chápu, že ona ne, to je mi jako jasný, ale prostě on to řekl na plnou ústa, na plná ústa prostě. A je to odborník na biologické a bakteriologické zbraně. Takže jasně, to je ten nejpovolanější. A skutečně jsem přesvědčený, že to je boj prostě. Mimochodem, ještě je tady zajímavý údaj, který jsem získal od pana doktora Skály, který se prostě zabýval teď poměrně asi delší dobu vlastně studiem těch dokumentů kolem dopadu koronaviru vlastně a možných politicko-ekonomicko-vojenských vlastně dopadů a podobně a zjistil, že vláda Spojených států vyčlenila 46 miliard amerických dolarů na
na boj proti koronaviru takzvaný, ale kromě toho, a to už se nikde neuvádí, nebo ne tak veřejně, vyčlenila dalších 6 tisíc miliard dolarů, neboli 6 bilionů dolarů, dovedeme si představit to číslo asi, z nichž 2 tisíce neboli 2 biliony dá ta federální vláda a 4 biliony mají dát systém federálních rezerv, nebo federální rezervní systém. A z těchto peněz mají obdržet asi 1500 dolarů na obyvatele, by mělo vlastně odejít, 500 dolarů na dítě a to bude všecko, co z toho dostane obyvatelstvo a zbytek by měl právě sloužit na odstartování vlastně té nové ekonomické krize globální, že jo, která by byla řízena elitami a řešení v podstatě krize by bylo vlastně to skupování v podstatě veškerých aktiv po celém světě za tyto volné peníze pod cenou a podobně. A například tady ještě možná zajímavá věc, že dlouholetý vazal a nucený správce Spojené státy nad zemí jménem Německo a vlastně tím pádem vazal Německo Spojených států udělal to, že německá vláda teď vlastně zakázala v podstatě po dobu trvání pandemie koronaviru vlastně skupování veškerých národních aktiv, jak vlastně nesmí nadnárodní společnosti nebo někdo, cizinci, když to řeknu obecně, cizinci prostě nesmí skupovat žádná národní aktiva v Německu, prostě tím se vlastně brání tady té záležitosti. Takže a ono to má spoustu a spoustu dalších konsekvencí, které bychom museli rozebírat, ale v zásadě máte naprostou pravdu. A já, jak jste říkali, si to nemyslím, já jsem o tom přesvědčen. A není to jenom z mé hlavy. Tak jsme dva, taky to není jenom z mé hlavy. Takže díky za první hodinku povídání, pane doktore. Teď si dáme ještě hodinku pauzu a pustíme si pár písniček. A jako první si, vážení přátelé, poslechněte novou písničku od Tomáše Ortela, která se jmenuje SARS COVID-19. Takže nová písnička je tu přestávku zahájí. Za 4 hodinky se budeme těšit na slyšenou s panem doktorem Obrtelem. Je po přestávce a já volám pana doktora Obrtela. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě jednou, pane doktore, dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Než dám prostor posluchačům s otázkami, SMS-kami a později i telefonem, tak mám otázku já na vás. Nedávno jsem se dočetl, že jakýsi domov důchodců, kde se nakazila většina personálu, požádal ministerstvo obrany, ale i vnitra, zdali by tam nemohli poslat 9 až 12 vojáků, samozřejmě vybavených veškerým zdravotnickým vybavením, kteří by namísto těch nemocných ošetřovatelů nebo zaměstnanců toho domova důchodců v té době jejich nemoci nebo karantény ten domov důchodců zabezpečili. Ministerstvo obrany prohlásilo, že nemá kapacity, že muselo vojáky stáhnout na nějaké další úkoly. Ministerstvo vnitra taky ne. A přitom tady existuje Národní domobrana, jejíž jste velitelem, která opakovaně nabízela pomoc při takovýchto opatřeních a to zcela bezplatně vašimi členy Národní domobrany. Jak se díváte na to, že nakonec ještě musím dodat, tam šli dobrovolní hasiči ve svém volnu a zadarmo. Dobrovolní hasiči, kteří měli ovšem obavy, že kdyby někde vypuknul požár, no tak by zase chyběli tam. Pane doktore, proč podle vašeho názoru takhle odmítá ten Hamáček a Metnar nabídky, které Národní domobrana, ale i vojáci, českoslovenští vojáci v záloze za mír nabízejí? Proč to tak tvrdošíně odmítají? V první řadě musím teda říct, že mezi oslovenými s tou naší nabídkou teda chyběl ministr obrany Metnar, protože my jsme teda skutečně učinili už několikátou, je to už po několikáté v řadě, co jsme učinili vlastně nabídku pomoci státu za organizaci nyní již registrovanou oficiální, která je vlastně zapsaným spolkem a podobně. Nabídli jsme teda pomoc státu s tím, že
ještě musím upřesnit prostě, že nabízíme teda vždy pomoc systematickou, jo? Ne pomoc jednotlivců, protože ta probíhá taky, ale tu Národní domobrana nijak nekoordinuje a pokud chce někdo pomáhat se šitím roušek, donášením nákupu, střežení materiálu a budov, jak si osobně ve své vlastní obci nebo prostě ve svém regionu mimo rámec Národní domobrany, tak to probíhá, ale my chceme nabízet pomoc systematickou a tu jsme teda nenabídli Ministerstvu obrany, protože my jsme jaksi už v liteře nového zákona, který se samozřejmě odsunul na neurčito teďka, neboli sněmovního tisku 669, který hovořil v podstatě i o domobranách, ačkoliv to slovo tam není zmiňováno, ale prostě o organizacích tohoto typu, tak tam se to vlastně všechno to naše působení směrovalo v podstatě k ministerstvu vnitra, kde sedí bohužel žába na prameni, no tam je pan Hamáček, který nás jaksi chtěl zavírat a pokutovat a podobně, takže ten zřejmě má asi svůj osobní důvod, proč nepřijal tuto pomoc, proč jako ji nepřijal stát jako takový, protože nabídku jsme tedy odeslali panu prezidentovi, odeslali jsme ji předsedovi poslanecké sněmovny, ministerstvu vnitra a solo ještě potom generálnímu řediteli hasičského záchranného sboru a policejnímu prezidentovi s orientací vlastně na ten rezort vnitra, protože tak to má případně do budoucna být. Ano, ano, ano. A my, ačkoliv jsme chtěli být tou druhou dobrovolnou zálohou armády České republiky, tak nakonec jsme usoudili, že ta cesta přes vnitro je rozumnější, protože my se v žádném případě nechceme stát jaksi žoldnéři armády České republiky, tak jako se to stalo aktivním záložákům. Ano, že jo? Takže ano, to jenom na vysvětlenou. A proč to nepřijali? No, já si myslím, že prostě je to takové furianství, takový trucpodník, že přece nemůžeme někoho takového, jako je Národní domobrana, prostě nějakým způsobem zlegitimnit tím, že ho požádáme, aby pomohl v nějakém domově a tak dále. Že jo? To si myslím, že je asi hlavní důvod. Já ještě tady mám potom jednu takovou upřesňující věc. My, když říkáme, že systematickou pomoc nabízíme, tak samozřejmě bychom ji chtěli provádět tak, aby v této těžké době byla prováděna nezištně a podobně, ale chtěli bychom určité garance, tedy taky od toho státu v tom smyslu, že kdyby ten náš příslušník prostě onemocněl, utrpěl nějakou vážnou újmu na zdraví prostě v rámci té pomoci a podobně, tak aby bylo o něj nějakým způsobem adekvátně postaráno, protože kdyby toto nám nebylo garantováno, tak samozřejmě je potom velice těžké nabídnout třeba, ta pomoc nebyla myšlená samozřejmě jenom na situaci, jako vypukla teďka v domově důchodců na Havlíčkobrodsku, ale ta byla myšlená prostě obecně pro dodržování vlastně bezpečnosti a pořádku v zemi, ať už je to v rámci hranic naší země, nebo jakýchkoliv kontrol spojených třeba s tím nešťastným koronavirem, anebo potom později třeba i z migrační krizi, která rozhodně znovu vzplane, až prostě tady ta záležitost se nějakým způsobem urovná a tak dále a tak dále. Ta pomoc má prostě dlouhodobý charakter. No a nechtěli to zřejmě proto, protože si to jaksi nemůžou jak si před sebou samým nějak potom zdůvodnit, že by nás prostě musel nebo chtěl o někdo o něco požádat. Prostě to je, no, my jsme vyslali našemu státu v podstatě mnoho nebo několik jasných signálů a to už jsem trošičku nakousl vlastně v průběhu posledních zhruba 4 let jsme vlastně státu dali několik jasných signálů v tom, že jsme vlastně natočili i určitá videa, napsali jsme mnoho článků, prostě publikovali různě a tak dále, kdy jsme se státu ptali například, jak je náš stát připraven na válku a ne, že bychom ji chtěli, ale protože se přece vzpomeňme si, že se poslední 3 roky neustále tvrdilo, jak nás ten ruský agresor chce přepadnout a jak prostě nás tady všechny zlinčuje a podobně a my jsme teda říkali, dobře, když tvrdíte, že teda nás ti Rusové chtějí přepadnout a že nás tady budou prostě linčovat, tak jak jste na to připraveni? Jak jste připraveni na to, abyste zamezili škodám na civilním obyvatelstvu prostě a tak dál, že jo? Co jste pro to udělali? Kde mají ti obyvatelé nějaký kryty? Kde mají prostě nějaké sklady CO prostě a podobně? No samozřejmě nemáme
máme nic, že jo, to jsme věděli, ale prostě jak jsme na to připraveni? Ptali jsme se, jak jsou připraveni na krize veškerého druhu. Nemyslím teď jenom finanční, ekonomické nebo prostě nějaké si přírodní katastrofy a podobně, ale obecně blackouty, veškeré možné prostě krizové jevy, které si umíte představit, protože pořád neustále máme výčet nějakých rizik, ale připravenost žádná. A když už teda jsme u toho, tak psali jsme vlastně dopis našim orgánům vlastně kolem hrozící globální ekonomické krize a s ní související problém třeba se 100 000 agenturních zaměstnanců, kteří tady pracují, že jo, ze vzdálených zemí, a upozorňovali jsme na to, že v podstatě může dojít k tomu, že právě tito agenturní zaměstnanci budou první, kdo přijde o práci a stanou se ze dne na den, z hodiny na hodinu se stanou vlastně lidmi bez přístřeší, bez stravy, bez příjmu, prostě bez možnosti vrátit se zpátky do té země, protože agenturní zaměstnanec je člověk, který kromě momentálně fungujícího zdravotního pojištění základního typu nemá nic. Nemá prostě žádné jistoty a tak dál. A takových zaměstnanců tady u nás pracovalo kolem 700 000. Na to jsme upozorňovali velice důrazně a podívejte se teď do sdělovacích prostředků v poslední dny, kdy vlastně na ČT1 jsem zachytil zprávu, na Nově jsem to slyšela podobně, že v Česku hrozí prostě masový odliv nebo odliv propouštění vlastně zaměstnanců tohoto typu ze všech možných firem a že stát si s tím neví rady, ty agentury, které je najali, si s tím neví rady, prostě ty lidé jsou naprosto bezprizorní, hrozí jim přesně to, na co jsme upozorňovali, a my jsme říkali, že se to patrně nebude týkat Poláků, Slováků a Ukrajinců, kteří se prostě vrátí v klidu domů, že jo, zatímco prostě ti lidé z těch vzdálených zemí, jako jsou Mongolové a vlastně vypadly ty země, odkud všude jsou Nepálci a podobně, že jo, a z těch vzdálených zemí, kteří se prostě domů jen tak nedostanou, tak ti prostě nemají šanci. A ono se to ku podivu týká i těch Ukrajinců, protože teď jim vlastně jejich vlastní vláda zrušila lety, ty návratové lety do země, odletělo vlastně pár letadel a ti ostatní tady zůstali s naprosto nejistou prognózou, co s něma bude. Tak. Takže tím chci říct, že prostě Národní domobrana opravdu neblafuje, nestraší, nesnaží se vytvářet klima prostě nějaké, já nevím, že bychom si na něco hráli, nebo prostě nějakou atmosféru strachu, ale upozorňujeme skutečně na reálné problémy, které se v průběhu těch 4 let skoro všechny potvrdily. Ještě teda musím říct, abych učinil zadost bývalému zakladateli Národní domobrany panu Krejčovi, doktoru Krejčovi Františkovi. Ten již v roce 2013 natočil poměrně razantní 13, jo, podotýkám. Vlastně to bylo ještě před vznikem československých vojáků v záloze, dávno před vznikem domobrany, ten natočil takový celkem razantní video, ve kterém říkal, že v prostě mega migrační krize, která nastane v podstatě, nějak to specifikoval časově, tak ta prostě hrozí a ta se stane, kdyby se všichni na hlavu stavěli, že potom proběhla vlna roku 14-15 a všichni říkali dobrý, máme to za sebou a podívejme se, co se dělo teďka na turecko-řeckých hranicích a podobně, a NDčko nikdy nepřestalo vlastně upozorňovat na to, že prostě se musíme na tuto věc nachystat, musíme prostě nějakým způsobem se porovnat s absolutní impotencí armády vlastně co se týče na úseku obrany území České republiky, protože jak je známo, a mluvili jsme o tom tady mockrát, tak armáda umí ubránit v podstatě nějakých 30 kilometrů hranice dlouhodobě, že jo, nebo něco podobného, protože nemá počty, nemá lidí prostě a tak dále. Je tady deficit policie ČR za mimořádných situací, která zvládá jenom standardní situace, vlastně, když se nic neděje a tak dále. No, teď se to projevuje taky už v podstatě v rámci epidemie a tak dále. Čili tady je To není jenom prostě otázka třeba momentální výpomoci v domově, ale tady je prostě spousta před náma problémů, kdy si myslíme, nebo ne myslíme, jsme přesvědčeni o tom, že prostě ať už se to jmenuje Národní domobrana, ať už se to jmenuje Stráž obrany státu, ať už se to jmenuje Civilní stráž, která teďka nějakým způsobem jsem zjistil, že spatřuje někde světlo světa, a do jisté míry i civilní ochrana třeba. Všechny tyto instituce, které prostě sdružují občanské dobrovolníky, kteří mají nějaký oficiální statut třeba zapsaného spolku nebo čehokoliv jiného, neřkuli, pokud by vznikla nová zákonná úprava
pro činnost takovýchto skupin. Všichni tito lidé by prostě měli být státem nějak vzati v potaz, prověřena jejich schopnost prostě fyzická, psychická, jiná prostě schopnost zacházení se zbraní, schopnost prostě fungování v nějakých zátěžových podmínkách a tak dále. A tito lidé by měli být bráni vážně, ale patrně se to někomu nehodí takováhle věc. No, napadlo mě takové srovnání, ale nebudu asi říkat. Takže v podstatě to je asi důvod. No, tím bych chtěl říct, že my jsme... Já bych to, pane doktore, zkrátil, protože tady je spousta volajících a spousta SMSek, tak abych se dostala. Takže já teďka vemu první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý den, pane Kapál. Můžete hovořit. Dobrý den, tady Ivan z Mladé Boleslavy. Zdravím vás, pane Kapálo, zdravím i pana doktora Obrtela. Já jenom jsem chtěl jsem říct, že v posledních dvou článcích na Aeronetu se ukazuje, že ten přenos je až respirační. To znamená split z jednoho člověka do plic druhého pomocí kapének většinou při kýchání, kašlání. Je až sekundární. Ukazuje se, že se to přenáší asi vzduchem. Protože... Pardon, čím, že se to přenáší, teď jsem neslyšel? Vzduchem. Normálně vzduchem, vzduchem atmosféricky, na prachových částicích. Že prostě nejenom, že dneska uvrhli zase nějakou... Pane Bíl, prosím vás, otázku, protože dobře, tady je hodně lidí. Dobře, otázka je, objevila se informace v polovině února, že se několik stovek v Tibetu nakazilo... A ty žijou pouze v horách, v izolaci, neobchodují s nikým, nemanují s penězi, nic nenakupují. Další byli na Aljašce, na Sibiři, v Kanadě, ten hinduitů. Já bych poprosil o otázku, nebo vás vypnu. Jestli je to možný, takhle vzduchem, protože jednak se o tom nic neví a jednak se myslelo, že karanténou se něco vyřeší. Takže dobře, otázka byla řečena. Dobře, pane Jmene, díky moc. Dobře, já... Tak, pane doktore, takže, prosím. Já nemám vůbec žádnou zprávu, naprosto nemáme zprávy o tom, že by se něco takového teda dělo. Tady skutečně zásadní je přenos kapénkovou infekcí, neboli známý přenos prostě koronaviru jako takového, tak jak to probíhá u toho neškodného typu vlastně jeho a podobně, kdy tedy pokud si kýchnete, zakašlete a podobně, tak ten sekret, který, nebo i při běžné mluvě, to je jedno, jo, když mluvíte taky vyletí něco z té dutiny ústní a podobně, ale zejména při tom kašli vyletí ten sekret rychlosti až 100 km za hodinu a je schopný prostě při té své hmotnosti a viskozitě, že ho dopadnout zhruba do nějaké té vzdálenosti 4-4,5 metrů od vás, ale pak prokazatelně prostě padá k zemi a tam už zůstane. Takže já skutečně zatím nemám důvod si myslet a nemám povědomí o tom, že by se prostě, jak tazatel říkal, virus šířil v uvozovkách vzduchem, to znamená, že by se přepravoval na nějakých prachových částicích na stovky kilometrů. O tom nemáme žádné povědomí. Já jsem četl vyjádření opravdu skutečných odborníků, mezi ně nepočítám Aeronet, protože ten počítám za dezinformační web, a nikdo neřekl nic jiného, než to, co říkáte vy. Takže podle mýho to je naprosto jasné. Tak, vemu otázku SMS-kou. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, panu Obrtelovi. Zdá se mi, že z Německa se nyní šíří ticho po pěšině, neboli informační embargo, které se vyčítá hlavně Číně. Je k tomu, co říci, děkuji a zdraví Jan od Olomouce. Já bych, pane Jane, jenom řekl, že konkrétní zprávy z Německa budou tady příští pátek od Zdenka Chytry. Už jsme se na tom domluvili. Tak, pane doktore. No a já teda úplně nechápu otázku, že se šíří informační ticho a je přičítáno Číně. Tomu nerozumím úplně přesně, jak to myslel teda tazatel, co bylo myšleno tím, že je to přičítáno Číně.
Já osobně si myslím, že Německo zažívá něco podobného v daleko menších rozměrech jako Spojené státy, protože jejich přístup vlastně k řešení třeba toho slavného koronaviru, jestli to teda myslel tazatel na tuhle tu pandemii, tak bylo takové taky docela nezodpovědné, bych řekl. Já se omlouvám, ale možná na tomto místě já jsem vlastně za celý ten pořad neřekl, k čemu ty karantény a ty opatření teda mají sloužit, protože to vlastně se objevilo i v tom předchozím dotazu, jestli jsou nutné. No jsou nutné z toho důvodu, že my si nemyslíme, že by už další nakažení prostě nebyly. Já si dokonce myslím, že ta epidemie bude kulminovat až někdy prostě na konci dubna, v půlce května, a zaznamenal jsem i takový názory vlastně ze strany odborníků a epidemiologů, ale to je důležité k tomu, aby vlastně ten zdravotnický systém neskolaboval a aby se nestalo to, co se děje dneska ve Španělsku, v Itálii a ve Spojených státech, kdy se prostě ukáže na člověka a řekne se, tak ten umře, tomuhle dáme šanci, tak aby se tohle prostě nestalo a aby to ten zdravotnický systém zvládal, tak k tomu jsou nutná ta opatření. O tom jsem přesvědčený a v tom dávám jako té naší odborné elitě jakoby za pravdu, takže není to zbytečný. Tak se omlouvám, ale tady na tu otázku nevím, co bych přesně řekl. Jako Německo, takhle, asi bych řekl tolik, že podle mě Německo znatelně prostě otočilo v podstatě v rámci své orientace, a já už jsem to trošku naznačil v té svojí připomínce, kdy oni naprosto nečekaně té politice toho svého jaksi správce, že jo, s kterým byly Spojené státy, tak mu nastavili vlastně to zrcadlo v tom smyslu, že udělali ten zákaz třeba toho odkupu a vlastně těch machinací s těmi národními aktivy. To třeba je takový docela jasný signál a podobně. A myslím si, že se tam prostě něco děje ve smyslu toho, že by zase mohla nastat situace, která tady byla na podzim roku 2014, kdy Merkelová v podstatě byla krůček od nějakého kamarádění se s BRICSem. To si možná všichni ještě pamatujeme, kdy v podstatě odjela na jednání vlastně s Putinem a bavili se tam v podstatě o nějaké koexistenci s BRICSem a najednou z noci na noc, to nebylo ani z noci na den, nebo tak nějak tak najednou z noci na noc prostě změnila svůj názor o 180 stupňů a všechno bylo jinak. A teď se zdá, že se možná něco v tomhletom smyslu děje, ale já věřím, že váš příští host, že to vysvětlí podrobněji. On to teď monitoruje, tak. Další dotaz. Moc zdravím, Vladimíre a vážený Marku. Ač nejste vyzdvihován jako echt odborník v oboru, moc oceňuji vaši úžasnou schopnost syntézy. Bývám rád, když někdo uvažuje tak blízce jako já ve všech rovinách. Opravdu berete vážně jako já tu hrozbu cytokinové bouře též pro lidi mladé a zdravé? Moc rád jsem vás potkal ve velké dobré. Škoda, že to nebude možné brzy opakovat. Píše doktor Pepa Žižka. No, cytokinová bouře je právě záležitostí nebo příčinou úmrtí zejména těch mladších skupin, protože u těch starších, jak jsem řekl, tam rozhoduje vlastně už to, že v podstatě ti lidé nezvládnou tu základní infekci tím koronavirem, která probíhá, jak už jsem řekl, taky podstatně hůře než třeba běžná viróza nebo chřipka, která není typu A, protože ta chřipka typu A to je taky zážitek, jo? Ale ty ostatní chřipky probíhají mírněji, toto probíhá jakoby hůř v těch příznacích a ten starší člověk to nezvládne, ale právě u mladých, ta úmrtí, která se projeví u mladých, a to jsou skutečně žena 27 let v poslední době, nějaká dívčina 17 let, muž 44 let a tak dále, to jsou prostě věci z poslední doby, tak tam jednoznačně zatím stojí právě tady tato záležitost, protože on by to jinak prostě ten organismus zvládl, ale tohle je prostě záležitost, která se velice těžko léčí, protože tam je člověk vždycky o krok pozadu v té léčbě. To je taková záležitost, kdy vy prostě něco zjistíte, chcete na to nějak jako laboratorně třeba nebo vyšetřením něco zjistíte, chcete na to reagovat a ten organismus už je o dva kroky dál, že jo? Takže vy ho vlastně neustále dobíháte a často nedoběhnete, no. Tak já tady mám další dotaz, spíš to je konstatování. Pan Primula byl vystřídán za svůj výrok o tom, že hranice by mohly být zavřené i dva roky, vzhledem k situaci. Hned na to reagoval Hamáček a někteří jiní politici,
že takováto vyjádření jsou politická a panu Primulovi nepřísluší. Prostě pan Primula šlápl na píseček velkým klukům, co dělají politiku, a do toho jim nikdo kecat nebude, a toho stálo to místo. Tak co na to říkáte? Ještě jednou píše Vláďa z Jižní Moravy. No, já se domnívám, že nechci říct, jestli to budou 2 roky, nebo rok a půl, nebo 3 roky, to nevím, ale já se domnívám, že hned tak rychle jako k otevření hranic nedojde, protože zaprvé teda nejdřív to neumožní situace kolem koronaviru, ale druhá věc je, že nám hrozí poměrně těžké období vlastně léta a vůbec celého zbytku roku 2020, protože předpokládá se prostě z různých důvodů, že bude chabá sklizeň, prostě, že nebude třeba dostatek osiva, že nevím, jestli se ví, že prostě já jsem někde zjistil, že z Vietnamu a z Číny, že bylo vlastně zakázaný dovoz rýže, nebo ty země zakázaly prostě vývoz rýže, což je pro nás poměrně taky citelná záležitost v tom potravinovém našem řetězci a podobně. Teď vidíte, co se děje v podstatě stran cenové války na ropným trhu, že jo, a tak dále. Takže PHM bude možná do budoucna problém. Teď nám ceny klesají, potom vlastně může nastat obrovský problém kolem pohonných hmot a předpokládá se, taky jsem četl takové prognózy, že se za PHM bude místo dolar platit potravinami všeobecně, takže nás čeká zřejmě významnější potravinová krize a tak dále. A to budou všechno důvody, proč prostě ty hranice úplně stejně jako teď při té epidemii toho koronaviru budou prostě muset zůstat zavřený, protože jinak pochopitelně si tu svoji úrodičku nijak neuchráníme. Tady ještě možná bych řekl, že asi by stálo za to vládě připomenout, aby ochránila prostě naši budoucí úrodu, která ještě momentálně ani nevznikla, mnohdy není, nebo zase ta už je, ale ještě prostě ani neroste a už je dost často prodávána vlastně těmi našimi pěstiteli vlastně cizím firmám, že jo, z jiných států, takže to by se mělo tady toto taky zastavit ve smyslu toho, co nás má vlastně potkat v nejbližší době. No, takže... Jinak, pane doktore, Sebastian Kurz, Rakušan, prohlásil, že díky koronaviru je Schengen mrtev. No, to jsem nechtěl úplně říct, ale já skoro s panem, já jsem to teda neslyšel, že to řekl, ale já skoro s panem Kurzem souhlasím a můžu vám říct, že mi to ani nevadí. Jako, já teda nejsem z těch, co by lítal sem a tam napříč Evropou, takže věřím, že někomu to může dokonce způsobit nějaké problémy, čekání na hranicích a podobně, prostě tak, jak jsme to znali dříve, že jo, ale všichni jsme to nějak přežili a nikdo z toho neměl nějakou zásadní újmu, že jo, a podobně, ale já osobně cítím bezpečnost naší země pouze v tom, když bude mít ochráněnou svoji hranici. Halo? To jako... Tak. Halo? Teď můžete teprve hovořit. Dobrý večer. No, dobrý večer. Tady je Jarek z Brna. Zdravím vás, pane Kapali, zdravím pana Obrtela a mám dvě otázky. Za první, četl jsem u pana Šándora, že ve 2014 byl simulovaný blackout pro Prahu. A dopadlo to naprosto katastrofálně, protože z toho vyplynulo, že nejenom Praha, ale celá republika vlastně na něco takového vůbec není připravená, že vyšly z toho nějaký návrhy, aby vláda nějakým způsobem řešila a tak dále. Nic se nestalo. A druhá otázka je, a je to v souvislosti s tímto, nejsou, co jsem se dověděl, v podstatě vůbec žádný mobilizační plány pro stav ohrožení. Jaké má pan Obrtel na to názor? Děkuju a moc se mě líbíte. Naschledanou a přeji všechno nej. Děkujeme. No, já mám pocit, že to cvičení proběhlo, jestli se nepletu, ale už je to dávno, ale že proběhlo v Praze už dokonce dvakrát
Někdy to bylo, tuším, někdy v únoru 14, nebo leden 14, nebo tak nějak to bylo na počátku roku 14, to si pamatuju kvůli tomu, že bezprostředně poté pak vypukla na Ukrajině ten Majdan, vlastně ta krize. A potom si myslím, že cvičili tak 2 roky zpátky nějak. A já teda se přiznám, že neznám výsledky cvičení konkrétně teda ani z toho roku 14, ani z toho roku 18, ale za to jsem si naprosto jistý, že jestli by některou populaci ten blackout prostě zaskočil tak, že prostě by totálně prostě nebyla schopná naprosto ničeho, tak to je právě ta Praha. Ale konec konců veškerá velká města, protože já se vůbec obávám, jako blackout je jedna z nejčernějších hrozeb nevojenského charakteru, no ale může být i vojenského samozřejmě, ale nevojenského charakteru, řekněme, která nám tady v naší zemi může hrozit, protože zaprvé to není věc, která by trvala hodiny, to je věc, která by trvala týdny, to si musíme taky uvědomit, protože pád té energetické soustavy je záležitost, kterou nejde prostě nějak opravit prostě během pár hodin a že by to opět fungovalo, to je záležitost skutečně na týdny. A když si představíte, že 3 týdny prostě nikde nezaplatíte, nevyberete peníze z účtu prostě, nepoteče vám voda, nebudete moc pláchnout, nepůjde vám plyn, jo? Nebude fungovat vlastně de facto žádný nic. Obchod, protože dneska bez energie ty obchody se neobejdou, nebo maximálně prostě pár dnů a podobně. No tak samozřejmě můžeme domyslet, co se asi tak v těch velkých městech bude dít. Takže a ještě teda jeden aspekt bych tady zmínil, že já už jsem těch cvičení IZS zažil za svůj život desítky, možná i pár stovek. A vždycky prostě to cvičení u nás probíhá tak, že prostě my si nadefinujeme, co budeme cvičit a potom to prostě do puntíku splníme. Jo? To je takový celkem úsměvný, ale prostě v našich podmínkách nejde udělat něco takového, jak třeba to umí ty země typu Číny a podobně, kdy prostě tomu té armádě nebo tomu IZSu, jako by se řeklo u nás IZSu, že ho písknou nějaké cvičení a teď se skutečně prověří ta kapacita prostě taková, jaká je, protože oni ti lidi o tom neví, prostě nejsou na to cvičení připravení a podobně a teď mají prostě vymyslet opravdu, jak by tu situaci řešili. Takže já věřím, že třeba to cvičení v roce 14 nebo 18 nějak hůře či lépe zvládli, ale situace skutečná by byla naprosto jiná a já nechci vůbec domýšlet, jak by to dopadlo. Špatně, to vám můžu říct na rovinu. A taky na to Národní domobrana opakovaně upozorňuje, že prostě za takového stavu by bylo skutečně potřeba někoho, kdo prostě by už dopředu předpokládal, že taková věc může nastat. To je o té připravenosti vlastně na ty krizové situace. Jak by reagoval v té první fázi, když by teda došlo k tomu šoku a teď by ti lidi prostě nevěděli, kde sehnat jídlo, že jo? Jak zabezpečit prostě svoje základní životní potřeby, jak dát najíst prostě dětem, jak si zajít na záchod a kam a tak dále. Tak prostě tady toto vyřešit v té první fázi a následně se z toho poučit a být prostě připravený příště lépe. Že jo? A takových lidí je v našem státě absolutně žalostně málo prostě. Takže dopadlo by to špatně. To vím zcela jistě. Tak máme tady další otázku s SMS-kou. Dobrý večer. Je možné, že zrádcové národů mohou spoléhat na přísvit vyléčitelnosti či přežití do nové doby a mohli by být v událostech zainteresovaní spolčení mimozemšťané? Děkuji, Emma. No tak, já na mimozemšťany nevěřím. Tak. No, já jsem tam ještě nedospěl. Já mám spoustu kamarádů, kteří prostě jsou, jak já říkám, o 3 levely dál, co se týče těchto teorií a skutečně mám kamaráda, který všechno dává za vinu, ne za vinu, ale prostě jako tvrdí, že my jsme tady v podstatě nějaké, když to zjednoduším, pracovní síly mimozemšťanů, ale to je skutečně nad moje chápání ještě tohle. Já netvrdím, že i toto nemůže být pravda, ale asi je to ještě nad moje síly. No tak já tomu celý život nevěřím. Pardon, tady. Zdravím, pánové, máte pravdu. Až budou volby, zase budou lidi žrát guláš a tleskat těm hovadům. A přitom se stačí jenom ohlednout dozadu, co ti gauneři už mají za sebou. Neskřičí dálnice, důchody a tak dále. Ale u všeho byla ČSSD. Co na to vy?
Ptá se Petr Zlínska. No, já na to úplně to samo. Já si myslím, že odpověď zazněla jasně. Paměť národa na prvním místě, protože my prostě nemůžeme zapomínat. My musíme vědět, co ten člověk udělal za posledních 5, 10, 15 let. Prostě každý člověk má svoji historii a ta je dohledatelná. A já třeba opravdu si vážím toho, kdo prostě před 5, 10 lety něco řekl, ten svůj názor prostě nezměnil, maximálně ho koriguje prostě v úrovni poznatku dané doby, ale prostě když se podíváte na to, co říkal a hlavně co dělal, protože nejdůležitější je, co dělal, co říkal, jak se choval, tak vysledujete prostě, že tam je kontinuita, že to není ode zdi ke zdi jako pan Hamáček nebo pan Zaorálek, že jo, nebo pan Vondra a další, který bych tady mohl, teď mě mrzí, že jsem zmínil tady ty 3, ale já bych tady musel vyjmenovávat 2 hodiny. Ano. Takže když se podíváte prostě na tyto lidi, tak vidíte to jejich, ten jejich background, jak se říká, no a udělejte si názor sami, no, koho budete volit. Snězte guláš a zvolte někoho pořádného. Tak, máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Zdravím vás, pane Kapal, i vaše hosta a všechny posluchače. Dobrý večer. Chci se zeptat krátce. Viděla jsem před chvíli video, jak v Číně sterilizovali přímo strojema. Nevím, co právě vypouštěli, to se chci zeptat, jestli nějaký plyn nebo horkou páru. Vysloveně prostě ulice i domy. Tak se chci zeptat, jestli jako, jaký na to máte názor, zda to my jsme tady měli taky aplikovat, nebo prostě jak, čím to dělali a jakou to mělo opodstatněnost, zdali a tak dále. Jasný, děkuju. Díky. Naslyšenou. Tady bych použil svou intuici než znalost. Já jsem to dneska shodou okolností rozebíral tady se svými spolupracovníky u nás, protože jsme se zrovna o tomhle tom bavili taky. A můj názor je ten. Já teda nevím, skutečně nevím přesně, co používají, co v té směsi je, která se aplikuje na ty ulice. Rozhodně to bude něco ještě jiného než pára, protože pára by se chovala jinak, tady je vidět, že se to rozstříkuje skutečně do těch prostor, naprosto dokonale do té ulice a podobně, ale já zase se vrátím k těm modelům, o kterých jsem vlastně tady začal mluvit, když jsem říkal, že 3 odlišné reakce na pandemii a první je ten čínský fascinující totální protiútok a vyrovnání se s tou epidemií. Tam to smysl má, protože tam se prostě nařídila karanténa a ty lidi museli prostě zůstat doma, byli k tomu v podstatě tím systémem nějakým způsobem donucený a oni opravdu nemohli ten domov opustit a v tom případě mělo cenu se prostě takovýmhle způsobem s tou infekcí vypořádávat, protože byla jistota, že ty lidi budou sedět doma, tam se uzdraví nějakým způsobem nebo zemřou, bohužel, to je věc druhá, ale prostě, že nebude docházet k tomu komunitnímu přenosu, kterýho jsme svědkem vlastně třeba v té Itálii, Španělsku a v těch nejvíce postižených zemích a konec konců i u nás. Jo, takže prostě tím přesunem těch lidí z místa na místo za jakýmkoliv účelem, tak se samozřejmě ta infekce šíří dál a potom vám to nepomůže tady to opatření. Ale za předpokladu, že ty lidi skutečně jsou doma, nevychází ven do doby svého uzdravení, že jo? No tak pak to smysl má. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Nevíte, co se stane s člověkem, který je pozitivní na koronavir, když nedá souhlas s trasováním jeho pobytu přes mobil? Nikde se to neuvádí. Ptá se Ivana. Tak ho budou trasovat stejně, akorát mu to prostě nemůžou říct. Ano, jistě. Když jsme trasovaní pořád a dokola, to všichni čteme, že hledali nějakého člověka a naposledy mu operátor řekl, že byl tamhle a tamhle, pak ten telefon, že se ztratil, teď nás sledují už dlouho. Ta věc se třeba běžně používá, ale tak to nechci srovnávat, jako to je třeba pro dobrou věc, že jo, nebo tak nějak, ale běžně se to používá třeba při vyšetřování trestných činů, že jo, nebo jakékoliv trestné činnosti, nebo prostě čehokoliv jiného, tak to jsou ty dobré důvody, proč to dělat. No a samozřejmě nepohodlní lidé, nedělejme si iluze, že o nás prostě tyto informace nezbírají. To víte, že jo, nakonec není to tak dlouho, co vlastně k tomu BISKA dostala svým způsobem i povolení, že jo. Ano. Takže jako asi tak. Tak další SMSka. Dobrý večer. Jakmile se objevily první vyjádření některých odborníků o umělém původu covidu ve směs s tím odůvodněním,
že tak rozsáhlé mutace v RNA jsou v přírodě nepravděpodobné, přišlo okamžitě prohlášení amerických a britských vědců, kteří jednoznačně dokázali, že se jedná o přirozený původ. A jelikož to dokázat jednoznačně nelze, tak tím mě přesvědčili, že v tom mají prsty amici. Co tomu říkáte? Zdravím, Karel Rozehnal. V první řadě bych řekl, že já bych řekl ne Američani, ale prostě struktury typu Deep State, protože mě těch Američanů někdy už skoro aj líto, bych řekl, jo, těch obyčejných Američanů, protože já si myslím, že oni jsou a budou na tom ještě možná daleko, v blízké budoucnosti na tom budou daleko hůř než my. Myslím teď ty obyčejný běžný obyvatele Spojených států. Takže vyhnul bych se pojmu Američan, ale řekl bych prostě, že to budou struktury typu Deep State a podobné instituce, kterým prostě záleží na tom, o čem jsme mluvili tu první hodinu. Ano. A teď jsem teda sežral ještě tu první část té otázky. V podstatě to byla jenom jedna část. Co říkáme na to, že to asi bude od Američanů? Jo, tak to samozřejmě, myslet si to můžeme, potvrdit to neumíme, ale položme si otázku cui bono, že to je vždycky jako dobrý zase jaksi analyticky si rozebrat a udělat si nějaký závěr. Pro koho to má smysl? A pokud zvážíme, kdo vlastně trpí teď momentálně ústupem z hegemonie vlastně světové, kdo má obrovské ekonomické problémy, kdo je nejzadluženější v podstatě zemí a komu dluží, komu zejména dluží, že jo, a podobně. A teď bych tady mohl vyjmenovat dalších 5-10 důvodů. No tak jako ta pravděpodobnost tady bohužel je. A o té pravosti toho viru, jako to jsme už asi vyřešili tam jako já si myslím, že i právě paní doktorka Peková tomu dala jasnou ránu smrti, protože to je naprosto, ona to dokonce ukazovala na takové malůvce v jednom tom svém příspěvku a podobně, a to je prostě tak, jak to říkala, ten virus by nikdy takové mutace v tom svém velínu, nebo jak se tomu přesně říká, v té regulační oblasti, to by nepřežil prostě. Tak a teďka tady mám jednu otázku na SMSC, která je velmi důležitá a proto jí dám přednost před telefonem. Dobrý večer, zdravím vás oba a ráda bych se zeptala pana Obertela, jaká je pravděpodobnost, že můj pejsek přinese zvenku na svém těle virus do pitu a já se při kontaktu s ním nakazím. Podotýkám, že průběžně doma dezinfikuji. Děkuji za odpověď, Pavlína Střince. No, pravděpodobnost tam je, bohužel, protože jako tak, jak všechny ostatní materiály, na kterých může ulpívat vlastně ten sekret nakažený koronavirem, tak na psí srsti pochopitelně taky. Takže ta pravděpodobnost tu je, ale musela by si posluchačka být vědoma toho, že se ten pes stejně jako člověk prostě někde do kontaktu dostal. Takže když s ním půjde na procházku do lesa, nebo někde mimo prostě exponovaná místa a podobně, tak ta pravděpodobnost je malá. Pokud se s ním půjde projít někde po hlavní štráse v Třinci, tak ta pravděpodobnost tam je. Asi tak. Ta psí srst je celkem, jak bych to řekl, přátelské, hostitelské prostředí pro ten virus. To se mu líbí. Tak teďka máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím pane Kapal. Zdravím pana Obertela. S tím Deep Statem to si myslím, že je pravda. A druhá věc je, aby si všichni uvědomili, že ten Deep State není otázka jenom USA, ale že je to celosvětový. A že pan Hamáček je právě přes Aspen Institute jedním z představitelů Deep State v Česku. Ano, přesně tak. To je všechno, co jsem chtěl a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Naprostá pravda, ano. Ano, s tím můžeme asi souhlasit, protože to je právě to, co já odlišuju. Kdysi jsem to taky říkal, Američani to, Američani ono, ale dneska skutečně používám pojem spíš americká administrativa, to bylo ještě za vlády Obamovců, Clintonovců a Bushovců a podobně. A dneska s oblibou používám spíš to Deep State, protože
protože to skutečně je nadnárodní záležitost prostě globalistů. No, takže... Jasně, takže máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, pánové. Já bych se chtěla zeptat pana doktora na to, jak vidí, jak ten virus by mohl přežívat v tom období, kdy se blíží jaro a léto a zvyšující se teploty, tak jestli má šanci ten virus nějak přežívat v těch zvyšujících se teplotách. No, to bylo právě takové nepříjemné překvapení pro nás, pro všechny, protože my jsme byli zvyklí na to, podobně jako je to s virem chřipky, že právě virus chřipky prostě se zvyšujícími se teplotami, takzvaně zlepšujícím se počasím, většinou přestal být aktivní z mnoha důvodů. A tady ta potvůrka právě se zdá, že víceméně teplota mu nevadí až tak, vlhkost mu nevadí a jediné, na co můžeme jaksi sázet, je vysoká intenzita UV záření, protože toho prokazatelně ničí. To vlastně je zase s výhodou, tedy že to je RNA virus, který zejména je citlivý, ta jeho ribonukleová kyselina je vlastně velmi citlivá právě na intenzitu UV záření, která ho přímo ničí, protože on je jednořetězcový, že jo, a prostě tam to štěpení vlastně těch jeho sekvencí je tím pádem prostě snadnější, takže musíme se spolehnout na to sluníčko, protože teplota údajně mu tolik nevadí, slyšel nebo viděl jsem údaj, že dokáže přežívat i teploty 35 stupňů, že jo, a ve vlhkém prostředí se mu vysloveně daří, takže pokud by následovalo slunečné a suché léto, tak máme určitou šanci, že by tedy mohla ta intenzita poklesnout. Ale je otázka, jestli by se eradikoval zcela. To je... Jinak meteorologové a klimatologové čekají letos velké teplo, velké sucho. Uvidíme. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím, vážený pane Kapale, zdravím pana doktora Obrtela. Zdravím posluchače Svobodného rádia. A já jenom k tomu koronaviru. Koronavirus byl vypuštěn, stejně jako AIDS. Hold, prostě budeme se s ním muset vyrovnat do budoucna, tak to je. A jenom se chci zeptat rychle na otázku tomu sledování. Nemyslíte si, že to je proti zákonu GDPR, pokud člověk nedá souhlas? Děkuji, nashledanou. Jo, to je těžko, co na to říct. No, za prvé máme teda nouzový stav, za druhý, kde není žalobce, tam není soudce, takže prostě pokud se to dozvíte, že vás někdo sleduje bez vašeho souhlasu, tak potom jako určitě by tady ta možnost byla se nějak aktivně bránit, ačkoliv nevím, jak by takový spor za současných podmínek v současné době k tomuto účelu prostě dopadl, to je taky otázka. No a já si zejména myslím, že prostě to bude, protože to na pozadí té infekce tím koronavirem vlastně se otestuje možnost toho trasování třeba do budoucna, protože to je právě důvod taky mimo jiné, proč mají existovat 5G sítě a tak dále, aby vlastně tady ten nápor dat, které vlastně se budou po těch 5G sítích předávat, že jo, tak aby ten nápor dat byl zvládnutelný. Takže já si myslím, že to je takový vypuštěný testovací balónek, co na to lidi, jestli to vůbec půjde technicky, co na to lidi a prostě zavede se nějakým způsobem nějaký systém, který potom se bude využívat tak, že vám prostě už nikdo nebude mít důvod říkat, že to tak je. Dneska vám to řeknou, měli by to říct, že jo, protože budou chtít vlastně, abyste taky ty svoje kontakty nějakým způsobem verifikoval, že jo, takže to je zase na té epidemii podstatný, že vlastně dneska, když vás budou trasovat a budou chtít teda, aby se to využilo pro tyto účely, tak vás budou muset skontaktovat a budou muset se vás zeptat, co jste tam či onde dělal, jo, jestli jste se skutečně s tím člověkem setkal, jestli jste prostě řešili něco na předání si do ruky, anebo jste někde prostě spolu byli 2 hodiny a podobně, že jo, a tak dál, takže asi tak, no, ale do budoucna si myslím, že to bude způsob, který se teď trošku tak otestuje. Tak a teďka máme poslední otázku, protože už máme i na 20. hodinu, tak poslední otázku vemu SMS-kou, teď byl telefonát. Dobrý večer, pánové, tady Ondra z Mikulova. Věc prvá, ekonomika v hajzlu, včetně zemědělské produkce.
Dovoz bude brzy také více přiškrčen ze strany pěstitelských zemí z důvodu vlastní potřeby. Zde si musíme uvědomit, že to, co jíme dnes, je prosím pěkně produkce roku 2019. Vystává tady docela zásadní otázka, co budeme jíst v zimě a příští rok. Státní rezervy jsou na dně a asi je hned tak někdo nedoplní. Kdo si neudělá aspoň elementární zásobu pro vlastní rodinu, udělá si výlet do historie, do Leningradu a jeho blokády. Ale nebojte, všech se to týkat nebude. Hamáčkova třetí brada neschudne. Věc druhá. Cirka před týdnem vláda schválila rozšíření pravomoci vojenské rozvědce o povinnosti operátorům zasílat data o elektronické komunikaci, tedy internet, že oni o tom musí rozvědku informovat. Smyčka kolem našich krků se utahuje a utahuje. Telefon nechávám doma a zásadně platím cash, pokud mi prodejce odmítá hotovost, o což se v dnešní době pokouší. Jak se si určitě také všimli, odpovídám, žádná hotovost, žádný kšeft. Oni si to rádi rozmyslí. Takže přeji, pánové, za pěkný pořad děkuji a přeji všem mnoho zdraví a sil. No a to asi bylo spíš konstatování než otázka a asi se s tím dá v globále souhlasit. No, že, ale jo, ještě bych tam vlastně doplnil, to jsem na to jsem myslel, když vlastně jste četl tento dotaz, tak já bych k tomu řekl jedno, třeba asi není úplně správný přístup ten, že když vypukne pandemie koronavirem, tak jako třeba v Británii lidi nakoupili prostě kvanta, opravdu kvanta potravin a teď byly záběry někde na nějaké mainstreamové televizi, jak už to sypou do popelnic, protože se jim to prostě kazí a ty potraviny samozřejmě nevydržely, protože to nebyl ten správný typ těch trvanlivých potravin a tak dále. Já si myslím, že správný přístup je prostě mít takovou nějakou přiměřenou zásobu správného typu potravin dlouhodobě prostě. A hlavně, aby to byly potraviny, které třeba jste schopni průběžně konzumovat. Tak to má být prostě, že člověk má mít doma nějakou zásobu takovou, kterou prostě je schopný průběžně otáčet, takzvaně konzumovat a přitom jako vědět, že pokud tomu projde nějakým způsobem třeba krátkodobě trvanlivost, takže ty potraviny to vydrží a tak dále a že z toho skutečně nasytí ten počet lidí, který potřebuje nasytit. A to si myslím, že je ten správný přístup. Ne to, že vypukl koronavir, tak vydrancují obchody, ale prostě být připravený tak, jak si dlouhodobě třeba na ten zmiňovaný blackout, o kterým jsme se tady bavili, protože to skutečně dlouhou dobu nepůjde v podstatě koupit vůbec nic, takže asi tak. Tak děkuji za vás, vážení přátelé, panu doktoru Obertelovi, za jeho čas, protože vím, jak je vytížený. Pane doktore, vám děkuji, že jste si ten čas na nás udělal. Přeju vám, abyste byl hodně a hodně zdravý, plný sil a já se zase za čas ozvu, pokud budu mít nějaké další informace. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Ještě jednou děkuji a přeju vše jenom dobré, nejenom vám, ale celé vaší rodině. Děkuju moc krát, já děkuju vám za pozvání, posluchačům za trpělivost. Doufám, že jsme jim aspoň dokázali v tom pořadu našem něco nového sdělit a nějaké souvislosti zdůraznit a budu rád, když se uslyšíme zase příště. Určitě. Takže vážení přátelé, my si teď pustíme písničku od Valdy Matušky v zdobí, kdy ještě v Česku bylo krásně. Já se s vámi taky loučím. A přeji dobrou noc. Dobrou noc.